Já koukám, jaký kmeny se nám sešly, jestli protivíni přišli už, z Kalíny vidím. Ale to prostě je to šílený. Záchod nám praskl. Říkali za ty starý pověsti a naše Pavla, vy jste jak rusky. Který další kmeny tady máme ještě, který nám pošli? To posílám asi kontrola všechny kmeny, utimíni jsou dobrý, to potěší. Ty pražíní, je tam jsou ty kalousíny, to je samý hrna. Tady je jeden člen toho, ale on je ztrátelný. Protivíni jsou dobrý, všetky sousedi hermaní, všichni dobrý. Ale jak říkám, ty pražíni, hrnaně, oni hned na nás daně. To je drancovní kmeny tam. To byste bez nás dělali. Nás máme rádi, my pechové. To byste bez nás dělali, kdybyste nás neřídili. Nebo Jirka, když bych chtěl. A má to opečte. Jdete do řady, holky. Sviluško, Libuško, připrav se, Skaluško. Teď se nalaď tak. Nalaď se. Ale byli pražíni. To by nás mařilo. Čáci taky dobrý kmen, výborný.
chtěli. Kdyby něco někomu pomrzlo, ať mu to neupadne, radši to hned ošetřete. Vás na 27. ročníku skalských masopustů. Dnešním tématem je staré pověsti skalské, ale než se k tomu dostaneme, tak ještě bych ráda upřesnila program, který tedy dnes vás čeká. Teď po krátkém zahájení bude následovat průvod obcí, potom od 15:30 bude dětský maškarní rej tady za mnou v sále ve skalské hospudce a od 20:00 bude maškarní rej pro dospělé, takže i na to vás srdečně tedy zvu. A aby tedy jsme vůbec mohli ten dnešní masopust uskutečnit, tak to stálo spoustu úsilí vás, místních, sponzorů a i našich hospodyněk, které si pro nás určitě přichystaly nějaká ta dobrá jídla nebo pití, nějaké to občerstvení. Takže všem děkuji. Děkuji tedy místním, děkuji i panu Bicanovi, který nám tady momentálně umožnil to, že mě slyšíte. Děkuji hudbě, která teda přijela z Vodňan. Děkuji koňskému spřežení, které přijelo ze Štětic a děkuji samozřejmě všem sponzorům. Já tedy to nebudu déle protahovat. Protože vidím, že masky čekají na pech osobně čekají na to, aby tady nám mohli něco říct, takže já předám slovo. Je to překvapení. Zase rok s rokem se sešel. A koukám, vazba nadešla hned už, takže jsme se sešli. Takže rok s rokem se sešel, čas masopustu nadešel. Vážená paní starostko, masopust, no mimo Jitrnic a jiných jelit, je to sem ulít, no, opět držíme, vůbec nic se nevadíme, celou výsku při taškařici pobavíme, povolení, no, paní starostko, že bychom to nějak obešli. My jsme Češi, jsme Slované, že bychom něco v obálce přinesli. My ještě obálky nebyly. No tak něco koženýho. No, anebo nějakýho kance nabídneme. Jo, my máme pěknýho kance. Pivojí, kde máš toho? Tak radši to vememe cestou jinou než tou slovanskou, že? Dobře, no tak povolení a klíč nám dej, ať začnáš pra maškarní rej. Uděluji tímto povolení pro vaše maškarní rejdění. Co se obce týče, dám vám na dnes klíče. Ať začne maškarní rej a teď ty pechu povídej. Děkujeme. To je kusan. Kam já ho dám? Já se uložím do brašničky. Snad mi ho zase neukradnou nějaké čiperné české ručičky. Takže vážení a milí, už je to tady. Přišli jsme do těchto krajin, ale tak mrazivých. Tak si říkáme, pojď ty naše skaluško, pojď nám něco vyvěštit, kam jsme se měli vypravit. Samý sníh a hrozný mráz, kam si pechu zatáhl nás. Ve svých snech viděla jsem děvín a moře, však skejte jsme na týhle smutný hůř. Skaluško, ale to nebyl děvín. Ty jsi se zahraděla, to byl kravín. Nevadí, ale i tak potáhneme do teplých krajin. A tady jedině ten tlupu a ten kmen nám zachrání nás. Lumča, blumča.
Dnes si svůj kmen přiteplelý, už i Češ se někomu určitě tulí, tak komu se ten Blumča tulí? Určitě si už někoho našel tady, no mě nech na pokoji. Já už tady se asi našel dva. Co to je? On se ptá, co to je, to tě pak vysvětlíme. Hlavně nás veď v nějakých teplých krajin. Na papule. Ono se mu to líbí, hrošťáku. Já ti musím říct, ty pechu jedem. Já to nechci. Slyšej, neboj se to, to máš rád, ruce, jen si to vem. Ale se budeme bránit, ani jsme sami tomu nevadí, když... Tak já ti něco povím, ty pechu jede. Kam si nás to zase zaved? Kam si nás to zase zaved? Vyť je tu zima jak prdeli. Ano, zazved jsem tuto hrstku. Já nevěděl, že tu bude větší zima než v Rusku. Souhlasím s tebou, milý Lumča. A ty velestrý dětku. My jsme s holkama furt říkali. Půjdeme na jich. A k tomu rybníku. Bude tam pěkný teploučko. Jo, teploučka se mu zachtělo. Krásně by tam bylo. Kluci tam běhají na hatě. Ale ne, to furt se jdeme na sever. Furt po nějakej vrškách, nějaký pitomej skalách. A takhle to dopadlo. Tak vyrazíme na ten jich, na to teploučko. Pojď ke mně, kluku, a tím jdeme příkladem. Vyber si tlupičku, kdo se tě tu líbí, a vyrazíme. Ale aby jsme měli něco na cestu, ať ček okřeje, potřebujeme pivoje. Ale pozor, ti nám ještě zahraješ. Já ti něco ukážu. Je Lumíček nám něco vyndal, aby nás přesvědčil o tom, že ty kraje existují. Co to je tohleto? Víš, co to je? No, to je banán. Je to ovoce, ale pro tebe asi možná to máš ještě... A to mi poslal brácha. A víš odkaď? Z Řecka. Aby to... Jo, tam, a víš proč? Tam ještě dneska je blaze, ale kdo ví, jak tam bude... Věšti nám. A víš, proč to tam roste? Protože je tam teplo. Tento teploučko má hrozně rád. Zavěšti, jak to Řecko nám bude fungovat. Půjdem do toho Řecka. Zavěšti, Skaluško, zavěšti. Samé dluhy. Ještě něco zahraň. Ale je tam teplo. Tak nám zahraň něco na cestu, Blumíku. Harfičku mi ukradnu. Řecku ne, tady. Já to viděl. Já to věděl, jak sem přijdem. Já říkám, Čechu se braň a chraň, já měl zbraň a už ji taky nemám. Čechu se braň a chraň Slovanům. Normálně. Takže vyrazíme na cestu a kde je pivo, i pivo, že tady. Co si dáš jídlo? Já tě překvapím třeba velrybu, tady v teplých krajinách. Co nám asi ten pivo, i pivo přinese, to jsme na to zvědaví. Aby jsme se pěkně poměli. Ale pořád koukáme na ty zpřátelené kmeny, jsou tady všechny. Jak je vidíš ty, Skaluško? Vidím chlastuhají holky. Asi nesou teplé vdolky. Už? Chlasto, kde jsi? Ještě počkáme, co nám vývoj přinese. Ještě počkáme. Já vám dám chlastat. Já vám dám své družiny, celou svolám a my vám ukážeme. Lumča s náma. Jo. Lumča. Já jsem to říkal furt, s holkama. To je furt, na kance, pak se vždycky zvízdaný vrátě, jak prasata, a pak tam vymýšlí takový krávoviny. Vidíš? To je nádher, to se poved. A kde pak ho máš? Pivoj není moc vidět. Jo, takhle, to je kusán, to se budeme mít. Hlavně, aby Vlasta chlasta a ty všichni. Nic se nebude. Byl jsem tady. A oni, ty domorodý kraje, tady založili nějaký myslivecký sdružení. Tady nenajdete ani veverku. Tak jsem to vzal přes Vltavu, Moravu, tam Slováci něco staví a Maďaři bourají.
Pak jsem došel do Rumunska, tam nějaký Franta zakládá krevní banku. Říká, Drákula, no. Tak se zdrhnu, jo. Zastavili mě až v ruský pláně. Tam byly vyhořené sopky. Zvěřiny, to jste neviděli. A já blbec utíkám až z Černobylu. A vy tady máte žranici, ne? Já se vám to více. A... Ale i tak máme na cestu do těch teplých krajin. Co nám ještě k tomu připomeneš? Kde se opravdu najím? Pechu, na jídlo nemyslí. Až budou všechny kmeny držet pospolu, budeme mít ve skalách příjemnou pohodu. Mám rovnou sebou jeden zoreček medoviny. Moment. Jak si dáš medovinu, tak řekneš nějakou blbinu. Tahle ta je. Oni ty včeličky hned dělají bílou medovinku. Ta z višní, ona dělá hned z višní. A tady mám samozřejmě, to bude mléčko, takže si nosím svoji kravičku a vůl, nebo je to vůl, si to nosím s sebou všechno. Čechách není jistota. Ano, takže vám děkujeme všem spřáteleným kmenům, kteří jsou tady, jak jsem říkal, protivíni, hermaníni. A samozřejmě jsou tady ty hodíle, co se může přihodit, takže víte, že tady máme hned, já se zeptám. A nás to může čekat, když nás něco počká. Dočká a my něco chceme doběhnout, předběhnout. Co nás tady čeká, když se to nedočká domů? Slované pro slovenské lávací. Ty kabáty, kalhoty, domů šli po mýkačkách. Jo, ta skázka obeznává. Samá maškara. Jsme řekli, že půjdeme. Tak to se nestane, my jsme míru milovní a my vám děkujeme a jste všichni spřátelené kmeny a tlupy. Doufám, že si tady každý našel, že Lumča si tu našel toho svýho. Lumča toho svýho a ty svý, že Pivoj si taky našel zpřízněné. A ta Vlasta, která dá dohromady družinu, že si tu taky nějaký našel. Já to se povedete. Já, že to bude, že to bude už. Už starší kmet neudržel. Tak se to pustil. Stolici, jestli je zdrav. Dobrý. Ještě můžeme říct. Pojď sem s kouškou. Představte si s kouška. Ona chtěla věštit. Se záchorové místě.
udělaný, když těla tady z těch záchodový masy, když těla v nevěště. Společnou fotku masky, dáme společnou fotku. Připravte se masky společnou fotou. Společnou foto masky. Prosím vás, ne všechny masky, někdo až zůstane taky, a někdo zůstane. Já mě, že se cpete všichni, taky vám to sluší. A hleme se, tak podívejte se, to nás tam vzali. Jenom masku to tak vzalo. Vozíčku. Ten je velký.